No, doufám, že začínáme už naposledy, protože mě už tohle tady fakticky trhá koule. Každopádně deaktivovat, aktivovat webkameru naposledy. Tohle to jinou taky fungovat. Takže už se nebudeme zdržovat, teď se o tom můžeme pustit. První věc teda, dneska se bude hrát Chakan. A poprvé si ukážeme cartridge pro Sega Genesis, což je totiž naprosto něco jiného než pro Mega Drive. Je to úplně rozdílný a zblázníte se z toho, až to uvidíte. Je to vlastně úplně to samý, jenom tam je místo Mega Drive napsaný Genesis, ale okej. Takže já zapínám druhou kameru, doufám, že nám to tady vyjde kabelážně, přesně na nabíjecí, protože jo. Takže přátelé, tohle to jsi mohl nechat asi klidně ležet. Já to nechám takhle, jo. No, když to postavíš, tak tam točíš destín na to, víš. Ale takhle to vypadá dost dobře. Jo, kdyby se to neseklo. Se to odsekává. Ty jo, to je fakt průser dneska tohle všechno. Takže dneska budeme hrát tuhle tu hru pro Sega Genesis. Ty dropy tam jsou na schvál. No, ty dropy patří, já nevím k čemu, ale prostě tam jsou. Máme tady nějaký krásný příběh. No ale vypadá to, že tyhle ty ukázky dneska prostě nám asi štěstí moc nepřinesou, takže se nima nebudeme moc zdržovat. Ukážem si jenom teda, jak to vypadá. Cartridge, jo, na Segu, prostě americká verze, proto místo Sega Mega Drive máme Sega Genesis. Tenkrát jsem to sehnal někde na inzerát, takže se mě neptejte, kde jsem sehnal americkou verzi té hry. Tím se nebudeme moc zdržovat a já můžu cartridge asi vzít a můžeme si ji v klidu hodit do konzole. Tak zdravíme Luďka, ahoj Luďku. Pouštíme konzoli, já to tady přepínám na gameplay a doufám, že všechno jede tak, jak má. Zkusím tady na tom mobilu vypnout Wi-Fi, kdyby náhodou on tam dělal nějaký zlé jako kvůli té kameře, což by teda neměl. Tak. Funguje ta hra na evropské konzoli? Ano, funguje, ale neplatí to vždycky. Některé hry fungují na evropských konzolích, některé ne. Zrovna Chakan funguje na evropské konzoli. Nemá jakoby regionální zámek. Tak si užijem to intro. Podíváme se, co nás čeká jako za příběh a pak se do toho pustíme, no. Tisícletlový zlofrajer. Něco jako my? Ale pamatuje si, kde to všechno začalo. Jako by to bylo včera. A hrál doma Mortal Kombat. Jo, přesně tak. To tam nepíšou, ale toho si nevšimejte. To je hrůzná hájí. To je jedna vsuvka. Byl prostě skvělý válečník, ale byl arrogantní a to je důvod, proč teďka vypadá jak příšerka z Jeepers Creepers. Takže nebuďte arrogantní. Ahoj, jak celý, čau. Zdravím. Prostě projebal svoji duši, no. No, to ani sázka. Občas se to tak stane, jako. Takže on vyhrál, jo, ten zápas. Nebyla to tak. Ale proklet. Dokud všechno zlo nebude zničeno. No, ty vole, tak to má jako docela dlouhý job, frajer. Loví, bojuje, zabíjí. Pokud nebude jeho kletba u konce, jenom potom bude schopen najít věčný odpočinek. Zásek jako prase? Ach jo. Tak musí být díl, ale. No. Těžko říct. Mně to teď jede. No tak doufejme, že... Dobrý. No přátelé, takže intro jste si určitě hrozně užili tady v Petrově podání a... Myslím to té hry výjimečně teda teďka. Takhle, pardon. Intro, hlavní se taky užil dneska několikrát, sorry za to, ale prostě je to průser. A jdeme na to.
Takže Ačko je weapon, Bčko je útok, Cčko je jump, takže to Ačko bude asi přehazování weapon, easy hard practice. Nevím, ale dal bych si jump a bouchnutím vedle sebe. Ne, ne. To je vedle sebe. Jo, weapon jako mění zbraně. Jo, přesně tak. Paní Laová nám dala follow, děkujeme. Velice děkujeme a budeme co nejméně prostí, minimálně v prvních 5 sekund. Kdo bude hrát na střídačku, přesně na chvilku Petr to zkusíme a pak dáme nějaký zase sázení, jestli to dohrajeme až do konce. Mám tady na chatu někoho, kdo tuhle hru zná? Mám tady na chatu někoho, kdo nevyhrál ani jednou žádnou sázku? Jo, takže hele, dává rovný údery, no. Šikmo, dává údery jako šikmo nahoru. No. Šikmo dolů, když dáš úplně dolů, tak se kleká k úderu a když dáš nahoru, tak seká úplně nad sebe. Jasný. Prostě je to 6 směrka. 7, protože ještě jde úplně nahoru. No prostě to má hodně směru. Jo, já jsem pochopil určitě. Jo, má double jump teda, jednou skočí, po druhý skočí. Trošku nevím, jestli to správně vůbec. Taky jump nahoru, ne? Nebo? Jdeš úplně někam jako do pekla, podle mě. Ještě musíš nahoru, tak ne? Tak jako zkouším, viď? Jo, to je v pohodě. Hele. Zbraň mám jenom jednu. V inventáře nic. Mimochodem sympatický inventář s těma kostma. Taky bych chtěl takový baťuch. Hele, a tohle paní něco chce určitě. Tam musíš asi nějaký portál, ne? No tak jo. To mi to připomíná Prince Persia. Teď do dveří vylezeš nahoru a skok teda, jo. Pěkně. Nevím, jestli jste prošli RTB dokonce. Jo, myslím prošli, si, že prošli. Jo. Já jsem sazen, že to neprojdete. Pak jsi prohrál Vortexy. Prošli, dokonce jsme zjistili, že když to projdeš, tak pak ta hra jde znova od začátku, ale je těžší. Jenom obalem si svým. Roman, dočekal si něco předplatil, díky Romane, děkujeme. A Fligo, děkuji i tobě, moc, jsi jednička. Tak se mu ukáž, vole, tomu Fligovi, no. Tak ti to tu ostudu s tím, že nemůžeš sázet nebo neodpáře, vole. No a my už jsme v nějakým světě teda. A běží nám dole čas, takže proto tam byly ty přesýpačky v každém světě, jako jdeš někde na čas. Vortex taky nevyhrál žádnou sázku. No, kolikrát jsi seděl v Vortexu? Žel se dojebat, ne? Nějak. Jo? Ne, tak musíš jenom procházet, když tam nebude mít ten pikolec asi. Tohle dojebeš. Dobrý, pavouka jsem zničil. Ty on střílí nějaký šmejdy, musíš si kleknout dolů asi. Jako ty nepřátelé soky docela ale jako... Ale zleva ti jde? Nepříjemný ti řeknu. Ty vole, tohle to nebude easy game, kámo. On tak seděl dvakrát, no, tak jako jsou tady horší neboj. Honza 0909CZ, ahoj. Názar Honzo, čau. Ty vole, Luděk má emotikony Gaila. Má, no. Luděk si prý nechá takovýhle účes udělat. A Axel byl na lance. Dostal si ji ode mě prvýkrát, tak si toho váž. Já si vůbec jako nějaký vážu, víš, jako. Když tady nejseš ty, tak mě trýzní někdo jiný, když minule jsi měl ty, ne? Myslím si, že jo. Takže děkujem. Do prdele. Jako už mám půlku života pryč a prošel jsem první část. Jo, tak musíš si to ohmatat, jo. Já nevím, kdy jsi to hrál naposled, ale já nikdy. Myslím, že nikdy, jo. Vyskáte přímo nahoru, on si ti to nemohl. Jak se hraje na reálném hardwareu? Je to lepší než emulátoru, myslím, pocitově? Rozhodně. Tyvo, to je divný, ne? To proskakuje Express, mě přijde. Víš? Vůbec nevím, jak to tady funguje. Tady to funguje, takže úplně stejně jako na tubě, v zásadě. Akorát prostě je tady předplatný, no, že jako... Měsíčním předplatným náš měsíčně podpoříš s tím, že z toho, co jsi zaplatil, tak my máme asi 50% a Twitch si bere zbytek. Tak to asi nebylo, ne? To bude ono, ale... A výměnou za to, Romane, když teďka máš vlastně před jménem nesovou cartridge, jako jsi náš předplatitel, a když rozklikneš emoty, tak tam máš speciální naše smajlíky, který můžeš teďka v chatu používat. To
Ale ještě, ne? Jo? Debile! Co je? Proč mě ho neudělal? Potom nemusíš ho nabít chvíli? No, mačkám spíš pozdě. Ale to prochází tím to prostě. To bude prolít, no. Takže tam asi nejdem, no, nevím teda. Nevím teda, jestli je to záměr té hry, nebo to mají trošku jako nedodělaný, ale ne to, nepotěšilo. No tady musíš každopádně, no. Na tu spodní? Ne. Tak tady to projdi, jo. Jo, a tady se dá, tady se spadne, ne? Ne, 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 jsem patrovejš. Musíš, než se staví, asi hypnou, ale to asi nebude tak dalej. Hochu. Tahle hra bude hrozný Mordor, ty vole, pro nás. Jo, to máš ještě život. Mám? Jo. Nemám? Dej si to. Dobrý. Takže se mi budete smát, ty vole. No já určitě. Tak co, nech to bez se nemluvili. No jasný, Fligo, ale tak to v žádný práci, že jo? Ale to mít nějaký... Vyskočíš a sekneš na u toho double jumpu, jako. Jo, dobrý. Asi. Co je to za fakt? Nevím, já ji nepotkal. Ty jdeš úplně jinudy. Asi zpátky. Ne. Honza si něco předplatil, děkujeme. Děkujeme Honzo, děkujeme. Ale tady by to mělo jít, ne? No a jak se má třeba ten Roman, co je u tebe novýho hoku? Dlouho jsme spolu nekomunikovali, jak se daří? Dobrý, no, ten je hustý. Teď jsem tady taky chtěl udělat to, abudím. No, teďka bych stejně cestu jako ty. Ty vole, tak to si děláš koze, ne? Ty ho to musíš do toho kobotu seknout. Aby dal chvíli pokoj, viď? Dal pokoj, jo. Jo, no, on se... právě ještě vole těsně... Jo, to nevadí, nevadí, já si to ohmatám. Myslím si, že dneska to bude peklo pro nás. Ale... Jako třeba lezeme do nějakého pokročilého levelu a máme jít do jiných dveří, že třeba nemáme dostatečný zbraně na tohle, jo? Já nevím, to je možné, ale... No, tohle... A, tak takhle ne. Vypnu mikrofon, kluku, musím smrkat. Dobrý. Jinak slyšíte i zvuky ze hry? Funguje vám to všechno? Chceš to podržet i na podruhý. A? Jako to skákání je tam fakt zvláštní. Šipku nahoru? Když to mám, co budu? Jo. Všechno OK. Teď mi neudělal zase ten dvůjčem. To nevadí. On asi nedělá moc ten dvůjčem do šipka, ne? Nebo dělá šipku dvůjčem do šipka. Dělá, vole. Roman píše, že moc práce, že děkuje za optání, ale sledoval nás po večerech jako vždycky, neboj se, všechny ty komentáře na YouTube čteme, víme, že jsi v tom s náma a pokud jde o tuhle tu hru, doporučuji i Nosferatu na SNES, to myslím si, že i dokonce znám. Jo, počkej, hele, tady musíš donít 4 ty lahvičky podle mě, abys to naplnil a tuhle tu
jsme potkali, ale nemáme jí přes mě. Máme jí. Máme jí, já jsem to sebral. Ale když si chcípnul, tak jsem myslel jako, že nám neto, víš? Tohle bude hrozný porod. Já si myslím, má ta hra jako vypadá hezky, ale budeme docela trpět. Podle Fliga hudba o ničem, to já souhlasím, taky mě úplně neuchvátila. To je nový portál, ne? Aha. Že kam jít prostě nejdřív, víš to, kdy to mělo očíslovaný, jako... Jsi odspoda, no. Kde máš začít, vole? To zkus, to uvidíme, jo. Zatím asi mrkni do chatu, něco tady ještě bylo napsanýho. Hele, Maty.cz, jak makáš a čumíš na nás za barem, tak pokud máš zájem nám to ukázat, tak nám to můžeš poslat jako třeba na Faceu. Pokud teda jako se nebojíš posílat fotku z práce. Ale jinak my se s tím rádi i pochlubíme na stránce přece. Příští úterý máme v plánu, co Danieli? Příští úterý, tady místo Petra bude se Jimbo. Tak a takže to mám v plánu já a Jimbo a budeme hrát Mickey Mouse Castle of Illusion, takovou docela klasiku. Já pak tu kazetu vemu a ukážu ji u konce streamu. Tak kam jdeme, ty vole? Ježišmarja, vole. Tak tohle bude fakt dobrý. Jo, hned je to lepší level. Přesně tenhle Jimbo dorazí, jo. Tak je nadšenej, ne? Křípák, ty vole. Ty vole, jsem tady já, ahoj, vole, jenom se ozadí, bo, ahoj, Jimbíku, můj. Tam ty lítací svině, vole, Jo, ta hra mě to, bude... To bude hrozný, mas musí se vrátit a skočit. Jako tahle hra mě kámo bude strašit ještě zítra. Ve snech. Tady? Někde? Leží. Někde krochtal, zase. Ale mám druhý chlást. Ty dvoj jumpy jsou takový jako nevyspytatelný malý. No, ty dvoj jumpy jsou úplně na hovno. Já jsem nevím, myslel, že zlobí kontroler a ne, to prostě ten panák takhle blbě skáče. Mlať. Hele, tak já to budu zkoušet mlátit a zjistíš něco o té hře, zatím něco. Jasně. Nějaký záčiší přeon, Čakan by měl být i komiks dokonce, jako. Tak úplně přesně zatím nevím, ale je to hra na Sega Mega Drive, Genesis a Game Gear Video Game, o něm psal Sega Ameriky. Sega of America. V prosince roku 92. Hra, když se měla vydávat, tak očekávali jako takovou temnou plnou hru. To vyšlo. Která je, no jasně, pro konzole. A byť teda to, co očekávali, byla to jakoby family friendly media. To znamená, jako, mělo to mít asi potenciál jakoby rodinná hra nebo do rodiny hra. To očekávali, anebo se z toho family friendly hra stala? Mělo to být jako víc krvák. To se jako fakt nestala. Hudbu k této hře napsal Mark Miller a je to jeho jediná hra, ke který on udělal hudbu kdy. Asi chápu proč. Slyšíš tu hudbu? Jako, slyšel jsem i horší soundtracky, ale... Hele, a ty čtyři flashy, to jsou už... čtyři elementy, země, vzduch, oheň, voda a každý z nich má tři levely. Nebo... Tři úrovně se brání. Tak. Protože už tu první máme tři už. A něco ti to asi dává, nějaký vlastnosti, něco si vybereš, ne? Něco ti to stojí. A ty si asi tuníš toho panáka, co jsem pochopil. Romanovi to připomínám Ghost and Ghost, tyjo, to mě ani moc ne, čověče, já spíš trošku Stridera z toho cítím hratelně. Hráč má nekonečně životu, ale bude vrácen do hubu, pokud tě zabijou. Jo, takže vlastně... Ty přesýpací hodiny ukazujou, kolik máš toho hotovo, kolik z toho... Ty vole, co s tím tady, hele? Vylezou hadič, komu se, a zabijou mě. Mlaď? Ne, nejdou. S těma mečima. Ne. On je ani jako nezabijí, on je prostě mimo ně. To je nahodu, nejde. Nahodu, když jenom pre? Ne. Tak tohle je fakt dobrý. Hmm.
Hele, zkus pak do Google napsat nějaký typy tato a triky. Tato hra je známá neobvykle vysokou obtížností. Výborně. Prima. Dobře, animovaný sprity, pozadí. Jo, asi jo, atmosféra to má. Hudba je hluboká, atmosférická a taková dumivá. Měla by to být klasická hra v scénáři, nevím úplně, ale asi dejme tomu. Jsem mrtvej, Julie. Mrkni na Google nějaký tipy a triky, jestli tam jsou nějaký rady, jako kudy máme třeba jít nejdřív a něco podobného, jestli tam neobjevíš. To je fakt přísný, to je přísný jako svině. Ta hra? No jo. No, jako... Tak pojď, tipy a triky. Já jsem spíš jako články, než vyložený jako videa, víš? Víte, koukej. No to mě to nevadilo, spíš než se někam proklikáš, tak... Ale to je jedno, hele, dáme si prediction. Můžete si vsadit, přátelé. Tentokrát by i Fligo mohl něco vyhrát. To teď by mělo se, no. Sakra. Tady je dobrý soundtrack třeba. To je úplně jinde ten týpek. To je všechno. To je Forever Man. To je ono. To je úplně jinde tam. Tak, můžete si vsadit. Tady je mimochodem skvělý soundtrack, tohle to se mi líbí. To prostě začíná úplně jiné, ty vole. Tak, já jdu na to. Jak se sází, nacvakáš tam body, ale ty, Romane, jestli nás sleduješ dneska poprvé, tak žádný nebudeš mít. Oni ty body naskakujou za to, že nás koukáš, víš? Ty vole, hele. Ty, jak ses tam dostal? Došel jsem do jiných dveří přece. Přece. Jo, to je evidentně dobrý. Evidentně jednodušší level zase. Tak tahle hra jako nebude odpouštět ani hovno, ti říkám. Se jim tam skáču, ty vole. V píči. Nice try. Kolik má, hele, otázka z ní, dostane se Bethesda z prvního levelu? Jo, tak Roman bude mít aspoň 500, jak dal teďka sledování. Já nevím, jestli jsi nám dal teďka follow, Romane, nebo ho máš už nějako deal. Ale měli by tam mít naklikat jako bodíky. Hele, tak 800, 910 bodů na to, že to dohrájem a 10 000 na to, že ne, ty. To je přísný, ne? Zkusím ještě nějaký. To jsou asi hlavy bossů, tam tady byla nějaká včelka. Máte to na fejsu, OK, Maty. Nebo se nedostaneš, jako? Ne, tak to sem nejníš, jako, i tady dole něco je, ne? To je tohle dveře. Vemem to od spodu. Ale od těch 10 000 neměl, ale jak jinak, vole. Jo, tak jak jsem byl, to je prima level. To je šílený. Miláčku, který kafe je moje? Jsem mrtvej. Je to jedno? Užil jsi to? Jo, můžu ještě jednou. Je nás tady 20 typů a i batraja. No hele, to protože nikdo se neodváží říct, jestli to dohrajeme nebo ne, je to. Nevypadá to, že bychom to měli nedohrát ani dohrát. Ne, jinak zdravím všech 20 sledujících, díky, že jste přišli. Ahoj. Pokud je tady někdo novej, ať nezapomene dát to tlačítko sledovat takhle na tom protějším rohu obrazovky, ať nepřijde o naše další videa. A nezapomeňte se ozvat do chatu, ať víme, že jste tady s náma. Jo, tak já jsem si dal tenhle ten debrý.
Ty vole, budeš jako něco dělat? Lao si vsadil, že to dohrajem, tak Lao tak je to blázen. To je blázen, jako ten kluk. Ale děkujeme za podporu. Ty vole, 30 000 na to, že to nedáme a 4 300 na to, že to dáme dneska dokonce. Tak to vzhledem, že bychom hráli do 2 do rána. A to už není dešek. Ne, tak jako hrajem dokud hrajem, ale... Já jako uvidíme, ono jako občas se mně stalo, že hra byla těžká jako prase. Ty vole, teď nevím, jak jsem ho měl teda sejnout. A pak si to člověk trošku umák a pak to jako docela šlo až dokonce. Třeba se nám to podaří jaký tady. Třeba to bude zázrak. Možná, že vůbec. Jakože vůbec? Ale já tě nechám chvilku bavit lidi a já si jdu na kopat do nosu, protože jsem nějaký... Děkujeme! Mitla, víme, že přišla Péťa a ozývaj se Želvy Ninja. No já skočím přímo na něj, jasný, jo. Jo, já zkusím to chmluvit, ty vole, ale já se fakt na toho musím soustředit. Máte zítra volno, že byste hráli až do rána, já ne teda. Nevím, jak je na tom dan. Taky ne. Blackjack? Někdo ten blázen musí bejt. Blacky si typnu, že to dohrajeme, jo. Peťule si typla, že to dohrajeme, želví sílu na vás, děkujeme moc. Se myslím, že nemělo projít, ale dobře. Ty vole, tak co je? Jak to mi hrájí dole, ty vole? Jo, já tyhle ty šmejdy ani nevidím, ty vole. Hele, tak mi napadlo, když on musí říct veškeré zlo, ať nejde tam podmínka, aby děl prostě ho dal za tu hadí stěnu, že je musíš zabít úplně všechny ty potvory tam. To nevím, bo, ale jako, mám pocit, že to bude nekonečný teda v tom případě. Jako by právě přišlo, no, ale... Ty vole, zabili mě, ale jako spíš to chce jít pomalu a killit je teda. Ještě jednou, jo, jestli vám to nevadí. A na co tam mám kliknout, Roman, aby si vsadil? Pomozte Romanovi někdo. Pomozte někdo Romanovi se sázením, my to Romane taky jako úplně neovládáme tohle. Speedrun na hard je 14 minut, no tak to ani hovno. Ale jako takhle ta hra vůbec nevypadá zlé, jo, ale... Já nevím, no, prostě. Ty sloupy žijou, viď? No přijde mi, no. Ať si dám cucen slivovice nebo francovky, pomáhá to na rýmu, ty vole hochu. Mě by to pomohlo asi spíš do hrobu. Ahoj Rejne jinak, čus čus. Čau blondiáku. A i ahoj Slayere teda, pokud jsem tě ještě nezdravil. Pan Frost? No jo. A skandálních 23 sledujících dneska přišlo, čau všichni. Nahoře nad chatem klikni na předpovědět, aha. A tam pak můžeš někde, myslím, vepsat ty bodíky nebo něco takového. Co, poletí ještě nebo tak konec? Teď to mělo jumpnout teda. Skoro no damage. No, to úplně nevím. Neboj se, oni to nevědí a hrát. Vyhráme Pixel Cash, píše Rain. Ten teď to musíme dohrát, aby ty Slováci zavřeli klambu. Ale máš pravdu. Hej, hej. Ahoj kamení. A kámen? Kámen a kámen se zase flákají.
Jako za Komančů, horká voda v hrnci a utěrka přes kebuly. Ty vole, já to dělal ještě rok zpátky, tak jaký pak Komančové. Jo, tak Péťa mu tam poradila. Modrá je, že to dohraje, růžová, že ne. Napíšeš částku, tuškou potvrdíš a kolik chceš vsadit, jo? Nebo napíšeš částku, chceš sadit, pak potvrdíš a... No tak, prostě jako. No tady už někde ta hadí stěna, jak seš. Když počkej, já jsem proti těm dlají nešel, tak jestli tam je víc těch vodních levelů a já jsem byl v jiným. Zkoumal jste lektvary, na co fungujou? Ani hovno. Jako ono je dobrý, že když máš nekonec svou životu, tak když uděláš jeden level, tak se nestane, že by nás to vrátilo na začátek hry, což je docela jako za mě výhoda, jo? A Roman už má vsazené, že to dohrajem. Pojď, nesklam toho Romana, Petře. Počkej, no to já bych jako hrozně nás, no. Si jako úplně nevím. Minule jste nedohráli, těž sami zdá, že se nic nepřipsalo. Minule jsme dohráli. Reynok. Blbý, co? Už máte jednu třetinu hry za sebou, Lao. Lao se asi zbláznil. No hele, taky mě to teďka schvátilo, od čtvrtka do ještě včerejška jsem jako marodil, no dneska, že už mám jenom kašel rýmu, ale ještě včera jsem cítil, že mě jako není úplně dobře, no. Ne, no píči. Ani nikam jinam. Roztoč se jak Beyblade. Co to je za svině? Probodníca. Zkoušíš tady likvidovat všechno, nebo ne? Ne, prostě... No tady jsou ty hadi, že jo? Jaké mám jako svině? Nevím, ale mají stejnou barvu jak ta chobotnice. To fůjše tyhle svině. Kliknul bych si. No tak jsi prdeli, no, to prostě... Sadu na vás, já jdu domů. Zkus ty lektvary, co máš po kapsách, tím asi dneska zjím. Start, no. Nějaký voko, rychlost, asi. Tady to bude vyšší skok, možná, že pak je přeskočíš nahoru, tam je plošinka nad níma. Nejde vůbec. Nic, a když dáš jenom start, prostě pustíš. Jo, ha, už to míchá. No, asi musíš bouknout, nebo něco? Ne, jo. Teď skoč. Hop. Aha, aha. Hele, my se ještě někam dostaneme. Jak tam šibrnkuje s tými mečmi? No, tady jako fakt nevím, kam dál, bude. Ty vole, já to jsem na stejném místě, jako tam nevím, kam se mám dál dostat. No a tady jako mám kam, vole? Můžu úplně doprava. To tam jsem už byl, tam nic není. Tam byla jen ta flaška. A dej start, nebyla to nějaká speciální flaška, kterou jsme prostě měli najít, kterou jsme neměli? Má nějaký oheň? Tu červenou jsme neměli, no. A tak nezničíš tím teďka ty hady třeba? Tím ohněm? Já to proč? Já nevím. Tak za nima třeba dole je cesta pod nima. Tak co mám dělat? No než bych šel k těm hadům asi. A jak mám? Start. Myslím si, že u téhle tý hry by byl docela důležitý manuál, no. No, zkus to třeba tady, už to rozdělat dole, jako. Díká to pro dole, jo? Jasně. Ty vole, tak tohle to je zlo, ale bude to dobrý. Mám mít stejný level znova? Tak třeba. Tak ne. Pobíte si nízku. Hele, nevím jak po pátým, ale slyšel jsem, že po čtvrtým budeš nesmrtelný.
Vem si nějaký lektvar, jak ti to skáče líp. Myslím, že nemám ty skoky aktivovaný. Podle mě ne, bylo podle mě si to... Co to bylo tohle? No, asi jo. No, jo, fakt dobrý. Asi jedno. Ty pindo, vole. Tam nemusíš, musíš vyprava. Fakt? Fakt jo. Jsem mrtvý třikrát. Ty jsi ještě jedno. Šibrinkovať, rychlo pohybovať, mávat, krútiť. Bradavkami. Ale pěkná hra. Ty vole, tak tvůj krut důc ti neoslovili a tohle to ti přijde jako pěkná hra? Po pátým očkování je IDDQD, vole, správně, Romane, vole. Ale musí ty vakcíny začínat na tyhle písmena, vole. Vakcíny, máme dostatek vakcín. Jo, ale zase nemám to vysoký skákání. A už ani věci na něj, pěkný. Dobrý, něco jinýho. To je rychlejší pohyb, myslíš? Nepřijde mi. Nejsme třeba v píči, když nemáš ty lektovary. Asi jako jo. Jak zdejme 23 sledujících, klidně se nám nebojte něco napsat. Ahoj všichni, čau Bela. Jo, tu planetu dost, ok. Jo, ale líbí se mi design. No. Za mě je to takový... Ten hodně moc ikon nějak, tyvo, ten Rey. Má, protože to je vsadil na ne, je to správce, posílá byty a má předplatný Rey. A to je asi z toho Lordova řádění, si myslím, že my jsme předplatitelů moc neměli a teď díky Lordovi máme zase asi 30, vole. Lorda se tady zase urval z řetězu nedávno, že jo, daroval. Se tady vlastně nebyl, to jsme nebyl. Byli s Martinem. Tak jako Martin tahá, vole, vidíš, vole, kdybych by měl jezdit častěji. To z Matě. Ne, jo. Nesnáším vodní levely, vole, ve hrách. Dobře. Ty vole, tak skoč na to. Musíš to hodně koukat, no. Mlač, je tam zelenej. Oni nechci úplně moc vidět. No já jsem deval nic, tak asi Lorda. Dával, deval. Nedával. No, Lorda, Lorda. Jo, to my víme, vole, že jsi hladovej, vole. Vlastní, vole, první, vole, diamantový důl na Slovensku a neprošel ani pět minut, vole. A je to tady zas, vole. Co? Je to tady zas, vole. Ne, já nechci ty prachy, já se chci jenom tefovat do Rejna. Já vím, no, právě, a je to tady zas, vole. Tady je ten zlej, zelenej. Už tady bys dali uplatnit, víte, ty vyšší skoky. No, nemáme. Nie, nemáme už nič. Ne, musíš přeskočit, že je to úplně tam ho dosekat. Dobře ty. No, tady pozbíráš nějaký flašky, jo. No, ty jsou ty, co máme všechno, vole. Jaký si vem, vole, když jich máme tolik, ne? Třeba ti to v něčem bude, vole. A tady byla ta černá, kterou chceš. To je ona. To dává ty skoky, jo? Jo, jo, jo. Hej, hej, hej. Ty vole, ale ještě jen moc nahoru, tak ty modrý už máme asi dost, jo. Tady nahoru. No. Super modrá fleška, vole. Dobře. Ale tady je zmrt. To jdeš to? Dobrý to si mohl. Tady bys to měl jumpnout, ne? Hele, když on má nějakou palici, tak rozbíjí ty šutery, vole. To jsem si všiml v nějakých... No já jsem viděl, že měl i jinou zbraň, jako právě, že by toho člověk měl asi pozbírat víc, vole. To bude možná základ té hry, víš, že musíš si nazbírat věci, jinak jsi v hajzlu. No a kdo je tady s náma, tak to trošku hypujte, ne, četí.
Trocha jazykového okienka. Áno, Rino. Že on? No, ustrouhal. Mať, jako kurva. Tak takhle vidíte, jestli jste tu hru nehráli, pravděpodobně takhle to vypadá. No a tu jsem nemohl dostat. Ale něco jsem jí úsek, mám pocit. Alebo je to fakt nadlouho a ty na to nemáš šťávu. Peťule, ti tam hopla. Děkujeme. To asi zepřu nebude, to já pak nevím. A teďka Víš, oni blikají chapadýlka. Jo, ještě jedno má. Ještě jedno. Nemá chapadýlku. Má piči. Na ty, kurva do gamma. Jaký hustej, ne, ty vole? Hustej, to jsem, no, ale tak prostě... Ty jsi kukot, vole, ne? Karanténa byla dlouhá. Gimbal nám tam hodil hypuje. Škorpiona. Abyste neviděli. Děkujeme, Veď. Hele, fakt že jo? Zabil jsem Meluzínu. Jo, a tady seš klidu a projdeš. Takže musíš killit prostě svině, jo. No co? Ty bo, to by hele, hele, vem to. Ha, ha. To tu chceš, kámo. Weapon? Jo, a teď by ti měl měnit weapony. Osmisměrkou. Ty vole, to je neskutečný. Veš? Ty vole, teď to domrdám, jo? Doufám, že když umřeš, tak tu zbraň přijdem, nebo něco takovýho. Tak pojďme. Jdi zrovna sem, jo? Nevím, jak jsem si to vybral. Gratuluju to. Proč ho nesejmu? Díky, Roman! A zmáčknu jsem to. To je boží level tohle. Šel bych jinam. Dobře, no, věc jsem. Mám to. Musím ale nahoru někam, ne? Tady ten jsme dali, ne? Jo. No dali, vzali jsme si tam ten krumpáč, ale jestli to je všechno, co se tam dá dělat, to nevím. Teďka doleva. Teďka nahoru. Teďka, čemu jsou ty přesýpací hodiny, ještě mi řekni, vole. Jo, hele. Jedna tam svítí za ten hotový level, si myslím. Jo, tak to je fakt dobrý, ty vole. Tam jsou čtyři různý levely. Hele, fakt tam psali, že vůbec nemůžeš dostat game over, ale ne. Všechno jdem, že můžeš. Psali, že ne, jo. Hlavně já mám tenhle sekáček, takže to co se může stát. Když ty ženský, to je to pavoučí doupě, kde jsme jo, byli poprvé. Jo, to jsem byl v pohodě. Jo, takže tady taky musíš mít to na to vyšší skákání. Kuřecí čepice, kátka. Ty už do prdele, vole, dneska, vole. Ne, tak to seš jinde. Vůbec nevím, jak to tady funguje, ale Dane, dobraj, prosím, asi dohraj to bude myšleno. No, pokusíme se o to, no. A? To bylo skok. Dole bude láva, to ti pojem rovnou. Jo. To je docela hezký, jak to bliká, to se mi líbí. A dobrý soundtrack konečně. Dáš pauzu? Roman si vyzvedl, ukaž high score. Ukaž high score je atleta, která ukazuje nejlepší naše fanoušky, nebo nejvíc vděčný nám, a my, co jsme vděční jim. Je to tady. Nejlepší subgifter je Lorda, protože daroval už 33 předplatných. Podle mě jich dal 54, ale to nevadí.
Nejnovější subscriber je, nejnovější předplatitel je Honza 0909. Úplně nejlepší fandík je Historik Archa, přenám poslal přes 6000 bitů. Fandík tohohle týdne DMD Volt přenám poslal dneska 88 bitů. Top fandík měsíce DMD Volt přeposlal 765 bitů. A nejnovějším sledovačem je Janča paní Laová, přenám jako poslední dala follow. Děkujeme vám všem. Děkujeme, teto. Když předpokládám, že Roman spíš jenom zkoušel jako... Kámo, jsem neviditelný. Ty jsi neviditelný, no, ale ty mačety ti docela prozrazují. Co si myslíš ty, jo? Ty jo, to by mě docela znervoznoval, že skákeš, nevíš, dobře jsem se šel. Co ty? Ty nevěděl, co mačkám, vole. Teď je to rozpleskne o zeď nahoře. Nejde tady projít, nejde tajná zeď? Zachránil jsem tě před ohněm tím, jak jsem ti navrkal nápad, aby si skočil. A kladivem? Nemám kladivo. Co mám tento měsíc neposlal příspěvok? Asi nie. My nevíme. Nevím, Tligo. Tyba, co to je? Jo, dobrý, jo, jsme si jmenovali. A kam to je, ty vole? Do ty lávy. Svině, jo. To asi není se stane. Když podržíš šipku dolů, neuvidíš jako co je pod tebou. Nevidím ani hovna. Neposune se kamera, jo? Ne. Tak to je svině. Nejde skočit mezi ty lávy? Tak to zkus. Vždyť se myslím si praští do hlavy, ale já ti budu věřit. To jsi asi neměl. Mám zkusit? No jasně. To ještě jednou klidně. To je bezvadná hra, to je bezvadná hra, ty víte. To je fakt dobrý. Mám si to kladivo, vole. No jebej. Dobře, bejre. Vy máte pravdu, zkouším co a jak tady. Se zaběhnu, ale časem jinak máte bližší... info o hře. Už jsme to povídali, 92. rok. Je to kurevsky těžká hra i podle hodnocení. Ponura. Týpek vyhrál se smrtí, ta se nasrala a řekla mu, že dokud nevyvraždí všechno zlo na světě, tak bude prostě takhle jako lepkoun chodit světem a vraždit. Toliko to, co tady dělá Dom teď. No, ale jako asi musíš dál tímhle směrem, ne? No určitě. Teď jestli pak nemáš mi třeba něco, aby přežil lávu, víš? Ty jsi byl? No to jsem nebyl. A ty? No radši bych nebyl. Je to píre? Nahoru? Ne. Ty vole, to je hodně netopíre, kámo. Netopíruj ho. Nemusíš mít vysoký jump, jak se šlejdu. Dobře. To nedáš bez jumpu. Mám ho, nemám, víte? Máme hovno, jo. A tam je, ale zrovna. Ale mě ale zelená, jsem černou, ne? Na vysoký jump. To je zelený? To není to problém? Byl zelený. To podle mě jako černý s tím průhledem. To bylo zelený. Koko to flusnul, když už neměl hlavu, a to je docela podraz. A tohle musí flusnout a musíš nahoru. Dobře ty. Nejde. Myslím, že půjdu dovnitř, nejde. No taky jsem si to takto pomyslel. No, tohle bylo moc fajn. A tam žambíš tak, že mě to skočí. Tak to musíš asi dolů.
Ne? Šmíti si jdete na výtah, ne? No to vypadá, že to tam moc dlouho nejezdí, jo. To kurva musí. Teď jede, to je dement. No? Půjde jump? Ne. Zasranej debil. Chceš asi si ho nalákat vlevo? A jít hnedka doprava. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Ty nevím, jak ty, já se putím jak prase. No, dvoj teď. Skač, nebo skoč. Dík. No, to jsi měl skačit, blbeč. Fak, kámoš. Myslím, že nám to přestal dopovat, ta třináctka tam je fakt dlouho. Jo, tak to s vámi minulujem, my to začne. Skoč na ten jantl a tady je mlaď. Tady jich měl long jump, tak si zkrátím cestu. Nemáme. No tak čete, jak se vám zatím hra líbí? Jak vás to bere? Myslím, že mám ochnout na to, co budem to, ne? Nemám co. Ještě jednou. Tohle jako pokus nepočítá. Fakt dementi, vole. Je tam takových dost slepých míst, jako u toho sekáru, že občas nejde, vole. On musí být, nesmí být jak problikávač, musí dát ráno jednou vodu. Teď to vlastně jumpuj. Seru na to, vole, na. Po týhle hře napíšu rozhořený článek autoru. Jo, dobře, hodně. Pamatujete si, jak se před 30 lety dělali čakana? Je to mrdovina. Ty dobře, jste hnedka potom zkrachovali, chci, abyste to věděli. Dostal vlastně. Ty vole, víš, já ani nevím. Někde jsem jel nahoru, podle mě. Šel jsem jako cestou jak ty, no budu mít doprava na ten druhý vejtah. Teď jsem byl na tom, ty vole, přísám bohu, vole. To prostě nechytá. Ale bohu krá... můžeš, ale ty jsi spočený se smrtí, takže budeš umírat, vole, debile. Fajn, vole, fajn, když jsi neměl takový, mě to vůbec nevědí. Ty vole. Fligo nám poslal nějaký prachy. Děkujeme, 127 korun 54 hlářů budou do eura. Děkujeme moc. Díky, Fligo. Vydrž gameplayem trošku, pauzně to prosím. Tak se pojáme schválně, jestli to funguje. Funguje, Fligo, seš tam, takže fakticky tenhle měsíc předtím si nic neposílal. Seš tam, no jo. Děkujeme, Fligo, díky moc a vítej v síni slávy. Jsi to v donator měsíci, takže ještě dva dny tam budeš. Což je dobrý. Ne! Jak se posílají peníze? Hele, Romane, když dáš do chatu vykřičník donate, tak ono tě to už navede. No, je to od 5 000 korun, víš. To je 5 euro, Fligo je Slovák, jestli si to už nevšim. Jinak ahoj Viku, pokud jsme si už s Vikem... Ne, ona nás sere. Ne, on tady psal, hry, kde postava chodí kruto přísně. Nikdy nedopadly dobře, aspoň že skáče. Jo, to je fakt. Nemusím přidat ten text. No, Romane, a Streamlabs už ti tam... Streamlabs už ti tam vyhodil vlastně odkaz, kde můžeš podpořit. Tohle je nekonečný tam. Já tu psal i pozdrav a jak se máte, chlapi. Nekecej. No, on totiž Petra tahle hra výjimečně baví a ona, když ta hra Petra baví, tak to znamená, že on ten chat moc nečte, víš? Tak jste píči, no. Podle toho to poznáte, že on pak ignoruje chata hlavně, aby se někam dostal.
jak ty kluci z 90, co to prostě doma neměli, že jo, ty konzole, jak pak u těch kamarádů to nechtěli dát z ruky. On to vlastně do teďka doma nemá. Znáte to, jenom klací. Ani se nebrání, tyhle, to je fakt špatný. Doleva jsem šel já. Já vím. Jak křič na mě. Tohle je docela zmrdomě, na tom udělalo taky. Jako ta hra není špatná, ale obtížnost je to šílená. Tady potřebuješ ty boty, to jsme řešili. A potom teďka půjde. Nebereš kladivo na ně ani? Proč jsi tam skočil a mě si řekl, že na to potřebuji? Já nevím. Mě si řekl, že na to potřebuji ten lektvar, vole. Tak jsem si to myslel. Vidíš, že je zelená? Ale jako hra je hezká. Z mých mladých let jsme neměli internety, prostě jsme šli ven s klackama se mlátit. Jo, počkej, prostě jsme šli ven s klackama mlátit. To jsou nervy, co? Jako, počkej, jsem musel. Jo, mám pravdu, že to je fakt něco. Sáčky. A to si jako ještě neviděl, jaký má Petr kladivo. Ty, vůbec se tady jako zkoušel vytahovat. Jakož kladivo, Petr. Ne, má 4 cepí. Pojď ty malej krysáku. To je nechci, to se vracím, ne? Hele, zvuky jsou za trest, hra mě nevadí. Rym píše, že jsme to orové. Já mám chtěl říct, že máš tórové kladivo po slovenský, ale... Skoč! Tam je podlaha dole. Dolů a skoč! Ještě to připeče. Že? To je debil ten Petr. Ne, ta hra je fakt jako svině. Přesně, opět teďka blafne do toho... Tohle to mě zabilo, to je ten oheň, co mě zabil. Ne? Ty on ti zabije všechny plameny, ale... Nakonec, jedno malé netopír. Jo, jde tam vyskočit i bez toho, co podívám po mimo chvíli. Přijde mi, že ten oheň i vytváří dém světla a ta láva je cool. Ta láva je úplně skvělá. Vyskoč na ten názor? Jako třeba lidské ce? To je to Petrovo kladivo. Tady jsme se zasekli a nevíme, co s tím je. To je spíš kvadrokosa, ne? No, takzvaná QK. Quake. Tak tohle je Petrova kvadrokosa. Příští sezóně bude motorová. Ty vole, už aby vyšel na co ten... tam je jako ten druhý výtah? Už aby vyšel na pětkách ten Evil Dead, viď? Jo, a dolů vyskočíš, je tam oheň. Pece. Je fakt sračka, vole. Fucking bullshit, man. Fucking bullshit, man. It's fucking bullshit, man. Já nevím, jak tomu, abych tam skočil, potřebuji ten lektvar. Skoč do lektvaru. Takže tady zabiju debilka. Ten nemá kladivo, spíš deštník vypálený. Cože? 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 To odvoláš. Ne, ty debile, běž. Cože? Cože? No tak. Zase tam pískají, vole, ty
kurvy. Ne, to píle. Ty vole, ty máš mužku jak já, vole. Shingo. Něco vás napsal. Napsal, bys má tyho smajlíka a zadrželi to, protože to porušuje něčí identitu, dobrý. Myslím tě, už neporušuji něčí identitu bílým smajlíkem. Mami, tahle Mary Poppins je divná. Půjdeš z pratku a smáč. Smash. Smáš? Nebo mash? Smáš. Ty debile! V kapi. V kapi. Kapi debil. Kapi debil, to nový drink. Jo, od kapi debil. Debil. Netopíre, ne! Nah, not today. Byl jsem nežít, to je vlastně dobrý. Jako tady jsme vlastně se tam nedostali. No asi nemusí skákat, no to vychází nějak jako... No jak kdy? Pak přijde netopíre. No tohle nebude, ale dobrý. Počka, ještě to vyjede úplně hodně, ne? Jo, teď to skočím až nahoru. Jasný, Blaze of Vengeance bude co-op. Určitě. Jo? Jo. Neskákej. Teď se. No to je tak, tomu Blaze of Vengeance trošku podobný, jako no, ale... Ty sráče. Tady láva, no. Je mi to uprdel. Ale tohle je nějakej zmrt. Nemáš to. Hele, srp. Srpa kladivo. Tak ty vole, teď už nic. Úplně mi to připomíná Amish Paradise, kámo. Pošlete někdo na pole. Je to tvoje. Tak jo, baby. Ty vole, tak kam jdu? Tohle je dobrá automatovka, $1000 bys vydělal, jo? Tak to o tom žádná. Hele. Hands up in the air. Tak se jdeme kosa anglicky. Ty vole, to jsme... Put your kosa in the air! Můžeš put your kosa in the air? Ty jsi kokot, vole. To jsem nežral. A s tímhle nemá double jumpy, kámo, ti chci upozornit. Blades of Vengeance je podle mě, kámo, asi třetí nejlepší hra na Mega Drive, takže souhlasím. Tope. Pevně se jdeš ta hra jak zapadla, že se nedočkala žádného remakeu, pokračování, ničeho. Až dodělá Mighty Final Fight, budu dělat asi nový Blades of Vengeance. A možná nám se žeru jeho tučku právě. Ty už máš tu smlouvu od Sony pak, ne? Jo, že tam můžu vytírat podlahy, jo. Smlouva je smlouva. Ale můžu, jsem říkal, takže jako nemusím tam. To je dobrou hlas, jo, tak tohle je dobrý level, to máš rád. Dobrý, jo. Jo, dobrý, jak tohle mám. Stříte? To je fakt Vortexy, no, že umí ty jejáci. Ty vole, tak ta kurva jako, co jako tohle? Ty vole... Remake Chakana, já si myslím, že tohle ta hra nepotřebuje remake. On je hrozně pomalej s tím. Tohle ta hra potřebuje zahrabat v poušti vedle E.T.ho, ty vole. Aby se trošku vzpamatovala. To mi čas už nejde lepší. Máš aspoň ty vysoký skoky, vole? Vlada píču, asi to. Takže se z toho použijí. Nevím co, ale něco použijí. Něco zkus. Tam je mání o laserový meče, já nevím, co to bude. Fucking bleskoid. Fucking bullshit, man. Or. Blades of Vengeance jsem sledoval naposledy a bylo to parádní, doufám, že tentokrát to dohrajete, jo, to já taky. Já jsem to jako kdysi dohrával, úplně dostal na pohodu, ale... Jak to člověk nehraje pravidelně, tak pak to je složitý, no. Bylo docela dobrý, tady. Mimochodem, jak může kostlivec umřít víc, než už je? No, tak on to není úplně kostlivec, on to je takovej jako mumínek divný. Mumínek, no. Já ho ukážu na kavru. Sorry, Petře. Jo, on je takovej jako... Mumíneček. Není úplně kostlivec, no. No, tady neskočíš dolů a propadneš se dolů, to je jedno patro níž.
tam si vezme misky. Já jsem kokot. Tam dobrý, jo. Vypadá jak Jonathan Hex. Vypadá jak ta příšera z Jeepers Creepers. Ne, doprava nechod, to jdeš zpátky, doleva. A to se vrátíš nahoru, ne? Tady už jsi vrátíš. Nejsi čura? Jo, jo, jsem čura. Ten zdravě nevypadá, mumínek senior. Tak dva zelení jsou dobrý, on metá na dálku blesky. Zkusíš si něco o tom komiksu mezi tím, co já tady asi 18krát umřu? Mě by zajímalo, jestli to vyšlo jenom jako doprovodný komiks ke hře, anebo to byl úspěšný komiks, který mu udělali takovouhle hru. Má ty oči. Mám lek tvar. Zkusím tohle chujovinu. Comic book čekám. To bude ono. No něco jsem si aktivoval, ale vůbec nevím co. Dělal to firma nějaký graphics. A je tam úplný hovný. Ten tu nás nemá. Kdo je ten čakán? A kdo to kreslil a psal třeba tam je aspoň? Souhlasím, Viku. Jako podle kresby? Čekám, že komiks bude něco jako Preacher, no, podobného. Na ten styl. Co si děláš, prdel? 93. rok, teď spíše se byla hra v tom komiks. Teďka nevím, kdo je vydavatel, tohle, to jsme říkali. Že by se jako toho čakano tak nechtěli vzdát, až mu udělali komiksy. Aha. Čakan Creator se... On se věsí za to, že jo, než to běží. A jak teďka to udělá dál? To si... To je vyskáčeš ještě. No já vím. Jako bohužel toho nic moc nenajdeme. Ku podivu tady toho jako úplně moc není. Nevím, co mě seklo třeba teď. Tadle level mě moc nebere, jdu jinam. Tady jsme možná už byli? Uvidíme. Robert A. Krauss je autorem, každopádně. Robert A. Krauss, tak to mě nic neříká. Aha, můžeš tam zase znovu a máš to hotový ten level, tak jdeš jako do další části. No tak máš ten nový zmedy, jo. To je jak Pyramid Manu a Silent Hill, jak má na hlavě. Skřížnej sanděle. No, to jsem tam. Dělíme ty si kráva. Jako dolfin, no to asi nevím. Asi to úplně neuchvátím dneska. Nechušám. Nechtěl, ne?
Ale já už nevím, co bych od té hry jako chtěl a nechtěl. Když je neviditelný, je to... Tak pojde, já bych se zahrát stejně. Děkujeme Beastimu. Je to tvoje pičky. Vy jste si o to, budu hrát já. Budu si o to neřek, prostě. Tak jo, ne. Udělali jsme dva levely, pokud se nepletu, tak z 16. Super. Za hodinu. Pojďte vy, krysy. Je. Ale a za ty blbky se nechytí moc tím kladivem. Prima, viď? Hrozně se mi... Hrozně se mi to líbí, ale ty vole jako... Já jsem se sem slyšel, za to trošku nechytí, víš? No, já se to důvím, jo. Tohle je hodně, ale... Tyhle hovno vypíná na jedničku. Má tyhle malý šmejdy, ale to není dobrý. Nahoru? Tohle je hodně. Jeď mu jebni. Ty vole, dobře! Fakt pecka. Dole je láva, jo. Myslíš, že po celým? Hele, paškelý, no. Tady se chytí tím šmejdem, podle mě. No, my se s tím musíme naučit. On to nechá? Ale to je cesta. Nechá, dobrý kluk. Což jinou mám já ještě? Jen se to dej, kámo, vole. Tak jsem se pušu dával dost dneska, vole. Jo, dobře ty. Takhle, bylo, že to máš vychytaný. Tam dá se o to prostě drillovat jeden level, nahodu, který neuděláš. Jdem si celk. Jdem si meče zase, který pomalý s tím tady. Jestli to nějaký dá tím zkuzem, ne? Tady to nebylo nic nevím, jestli. Je sere, jak máčíš mimo něj prostě, vole. No protože když on je neviditelný, tak prostě na sere, že? Ale není neviditelný vždycky, vole. Na, ne, dělej, jdeš ty teď, já už jsem dvakrát umřel. No, dělej. To nejde, nemůžeš se vzdávat z odpovědnosti, to je moje práce. Kokot. Jo. Jo. Hele! Ty chcanko. No, to bylo hodně dobrý. To nevím, no, s tím měl... To on nedělá ani double jumpy, když mám nedělá, no. Jo, společně, budu. Jo, si ťák, jasný, vole. Typický kámoš. Počkej, vole. Ještě do hover. Vzpomeneš se na nás, až bude nejchladnější dne v něčem. Dneska to ještě. No je. Musím se tknout. O tři letí. Právě, že musel dělat, když tam skočíš. A ten nedělá double jump? Dělá, ale se kákem celou. Tak ale. Ještě já hodím, že tím.
je piča, vole, hodinu nevystřelí, vole, a... No asi si čeká na tebe, vole, tak. Dobře. Běžte do hoven. Co? Asi jsme to řekli. Ty vole, když máte nebo se houpat, to udělá ten soundtrack. Ano, šéf. A bude mi níž, že se asi musíš tady něco se skončit. Vole, no tak tohle to bych vole v životě nezahrál. Jo, to by to dát. Skákat z hora, jo, jo, pojď vole, pojď mi. A. No a rychle, to je tím bílá patka. Fucking scheisse. Ale to, kam se chceš teď? Co jako, tohle má jako, má s tím bílí, co vole. Tak tam je láma, kámo. Klidně běž někam jinam. To si pížedu, vole. Třeba dohoven. Dohoven, vole. Klasický hodňák. Ty vám fliku, fakt ty body asi dneska vyhraje, to vypadá. Což je divný samou sobě. No, tady jsem s váma víc cel. Please no. Tady je Venom. A to je píču. Dobrý soundtrack. Myslím, že nevím, že nevím. To bude nějaký chcankalavit, jo? No, to je úplně nejší mrdina. To je vědný, že bez, bez double jumpu jdeš? Musel. Co si myslíš, vole? To by nalítne na palec a chcípne, vole. A já ho sekám přesně takhle přímo do hlavy a on prostě no, vole, ale já mám umělecký den, ale když ho sekáš napřímo, tak je to právě na hodně, vole. Hmm. To je fakt sad. To si myslím, že jsem měl zkoušet. To je piča, vole. Moc dík, no, tohle přesně klipujte, vole. Ne, klipujte, klipujte. Díky za každý klip, co můžeme pak dávat do nějakých sestříhů jednoho dne. No, tak takhle ne, vole, ale tu, co bychom si jako neměli. Jinak jednou za 14 dní budou i čtvrteční streamy. Ne, tenhle týden před uděláme Mighty Final Fight. Mimochodem, kdo chcete vidět, jak vypadá moje hra, tak na YouTube channelu Bouncer Games, tak dnes teďka ve čtvrtek budeme streamovat gameplay z toho. Dnes nehrozí, keď nemůžete umřít. Stačí, abyste dohrali dostaneš dlouho. My tady nebudeme dodáno. No, my si myslím, že tak hodinku a končíme jako, takže... To bychom se museli fakt jako rozjet a teď to začít sekat co level to. A nebo se rozhodnout, že tě fakt zdojíme. Jo, a nebo se rozhodnout, že s tebe udáme absolutní okurku, jo. Bereš to? Beru to. To je moc dobrý, dobrý. Máš ty lahvičky a ty vysoký skoky, oni byste docela hodili tady třeba zrovna. Asi hodili, ale nemám. Už ještě? Ještě jednou. Tyhle ty jeli tam mě přeci takhle nepokořili. Aha. Já si nemyslím, že říkám, ty jsou v té hře. No právě ne. Reine, seš tady, už ses dostal Mighty Final Fight Forever do, z druhýho kola, vole. Skupia nebo čau. Máš je. Ty vole, co je tohle, vole? Netopírej. Bolu netopírej. Spadna přijde od toho, vole. To je dost možný, vole. Tam se prostíš, vole. Ale jako tam mám asi. Prava. To je nahoru, vole.
Hele, flaška ne, na skvál dýrám bylo to. Ježko, kdo to bylo, to bylo úplně pít. Jak bolí v krku, tak se nemůžu zvát. Tak se nesmí jedovat. Hezky jsi prohličkoval mezi všema možnýma záchytejma budama, to se mi nějaký stává pravidelně. On už neudá, jak jde hlavou dolů, tak už ten vyskok neudělá. Já bych se měl ve vzduchu stočit doleva, když dá ten druhý skok. Jak skáčeš ze spoda, doprava, stočit to doleva u toho druhého skoku už, víš? Už tohle očividně nefunguje. Co? No, skočíš doprava a skočíš to dolů. Ti vyprchá lek tvar, vole. No, tohle. To bude ten debil, bacha. Dej mu! Co si myslíš, ty hňupé, vole? Že by to byl život? Jo, máš plnej. Hustý. Jsem si mohl nechat jednu na prázdno, ne? To jsme nevěděli. A to byl nějaký boss podle toho kouka. Musí prdel. No a na druhé straně ještě jeden takhle vysoký. Co ten mě předtím zabil. Jo, byl zlevo. Moc super. Mám skákat? Asi na random, no. Nebo tady dlouho, když půjdeš přesně pod sebe, tak tam byla ta košinka. Tady není. Podíval. Vyhůl si prdel. Klasický vyhůl si prdel. Doleva? Nedoskočí. Nedoskočí, on mě sejmer rozhýte. Nemusí, že se tady šikmáka, no, skočí. No, teď random, vole. Ty namáteční skoky jsou fakt boží, vole. Jak tam jede to nebe, tak už se mi z toho docela začíná motat hlava, ty vole. Ještě když do toho proti směru. Tady je, hele. Jdi do prdela, vole. Ne, kurva. Ty zbrkej. No tak to já vím taky, vole. Dej mu, vole, vším, co máš. Možná si dobí životy, jestli máš ještě ty dva černý lektvary. Máš? Co to bylo? To je lékárna, ne? Asi. A teď mu, vole, dej takovou bídu, že? Jo, tak se otoč, ty debile. Hop! Skoro no damage. Můžete si nahoru, no, stoupat. A jako líbí se mi to, nemůžu říct, že mě to nebavilo, ta hra. No, to mám tady evidentní, ne? To jsi tady naprava? Doleva bych šel já. No a to dva? To nedáš? Nevím, co tam to dělá. Neskáčeš úplně z kraje. Podle mě. To ten zmrt, jak lítá furt dokola, už neunavuje, vole. No, víš? To má háka. Co s tím mám kurva dělat? To se zajím, že štítím kladivem, já nevím. Nebo skoč doleva a pak doprava k němu, to by jaký šlo, ne? Jo. Ty to potom vystřelí, vole, se toho poseru. Dele píču, vole. Jaká harpuna s tím? Je! Jsem jako by domrdal. Pen, má se mi užilo vzpomínky na ten, na Teeny Toon. Klasicky vyhul si prdel. Dobrá, dobrý ten klip, díky, siťáku. To je nějaká brána, ty vole, a tam se snažíš, že ho zabiješ, nemáš život, kámo.
Já nevím, jestli to půjde ještě praští, vole, teď. No, zkus to. Nepůjde. Já bys asi utíct. Teď jas mají znovu. Ty ho nemají znovu, dej mu, vole, dej mu na píču. Šikanuj ho, pojď. Tak tam je někde ještě, ne, není, hele, dobrý. Já se bál, že tam je ještě jeden. Kolej, myslím, kurvy, ne? Vole. Kladivo! Na čodlinice. Pojď ty vole, udělali jsme další level. Jo, není problém, až budeš něco potřebovat. Tak já nejmám pokračovat tady. Jo, a to tím kladivem rozbíjíš, myslím, ty dlášky. To je hrozně rychlý to kladivo. No, tak to je jako na rozbíjení, že jo, to není jako na fight úplně. Ale je. Trust me. It's really alright. It's really alright. Okay. Ty na to, že jsem se asi 15krát doblížil, jo? Mám to kladivo? No, ještě. Zaznělo to, ne? Ty blíž? Ne, jo. No, tak to bude tady dole. Aha. Já jsem spát tady, ještě nebo? Kde za ruky, ne? Červíce. No, když tam bude víc, no to bude tolik firmy, vole. Nic? To je divný už, to bude. To bude vlastně někdo musíš zaštěpná. Nemáš myslí, že to odbouchneš nějaký elektron? No vole, kdyby člověk viděl, co to znamená, vole. Dveřovej. No. Jo, to bude jít z levelu. To je dobrý. No hele, jediný co tak u těch hnusných pavouků nemáme ještě ani první level, tak ho jdem to do toho. Mě to musím tady dál klasicky. Ty vole, ach jo, vole. Já nedržím hubu, a ty že nedržíš hubu, a že nedržíme hubu oba, vole. Tady jediný nemáme hotovo je ještě level. Ani jeden. To je strašný. Já se chci tady co? Z té hry? Jo. Je to fakt těžký jako no. Nebo ti to přijde jako hrozný ta hra? Ne, to těžký jak píče. No počkat, to není ten první level, podle mě, jo je. No, a tady končíš, nevím. Já nemám slov, ale už. Jo, tyhle jsou dobrý. Jo, jo, když ti uteče z textury, viď? Kupko. Tyhle pažáci taky jump. Platí můj. To není asi úplně, to z těho nevykoneš. Tohle není dobrý. Fakt. Teďka půl důvou stran, mám pocit. No ale nesmíš čekat, vole, jak se zastaví, musíš jumpnout, to vole, jinak to sejme. Když je za tebou, mám pocit. Když je z něj dopředu, vole, on ti pak killej. Musíš se jim povinovat, ne? To stalo se. Jo, dobře, mám ty vole. Všechno to je čarování, Sarumane. Tady nemáš žádnou moc. Hledaj, že bys nás zabil teďka. Ale Sarumane, vole, asi by bylo... Asi bylo dobrý, kdybys to hrál spíš ty, vole. To nevím, to je, vole. No a tady, to musíš mi ten jump, ne? To se chytíš se za... Jo, já jsem vlastně se tady dostal někde. Když to vyskákal, já jsem se dokázal pak... A tady se chytíš za tu díru s tímhle sráčem. A musíš se to chytit. Trošku podcenil přípravu, vole, čakám na tenhle len. Nemusíš je zabít, ty potvory na stropě od Talska. Jako je fakt, že mají takovou tu barvu jak ty, takovou tu blitínka. No ale vole, nešli ničím, vole, já jsem je teď kolikrát, ty vole, prostě nic se stalo. Akorát tě jebou tím žihadlem, vole. Chceš jako zkusit to vykelit? Máš tam, vole, čas, jo, vpravdu, vole. Jo, kluku ho pošikanujem. Ne, to není to podle mě nezabitelný. Kladivo maximum, a to taky nefunguje.
jsou prostě svině klasický. No, no Majzeš, a on tě stejně hitne, vole. Se něco skut... no, nahoru? Ne. Dobrý byly ty, okrem, ty, co to bylo ty meče, jak házeli ty bleskomety. Ty debile, my jsme tady 4 levely mezi tím udělali a mluvil jsem, jestli ty už se dostal z druhého levelu v Mighty Final Fightu. No, to asi ne. Tady jsem ještě nebyl nahoře. Ty jsi kukot, vole. Je strašný, bo další klip. Cíťák má klipovací sezónu, vole. Aha, já si to nepustil, kdy něco nezabijem zase, ale. Tak ho zabij. No a má to zelenou barvu a zelenou barvu mají ty zdířky tady, vole. Jako odjebate? Ale to nic s nima dělal, vole. Ne, ani hovno, vole. Já jsem byl ve sprche a spravil si žrat, takže není byl ve sprše se nažrat. Sprcháče. U řízků to není moc dobrý. To bude asi ty jsi ale hnusná kurva. To je zase stream. Ty vole, tak to naposled. Já jsem v hrozným stresu dneska, vole. Jo, vypadá už. Máš ještě energii, chci vzít? Kus to? To stálo za to, viď? 100%, to můžeš. Ještě to nebylo. No to, že ten... Máš ten nějakou halapartnu, no, tak teď si tu ambule. To je ten prý doufám, vole. Teď ho rozjebeš tu halapartnu, ti říkal. No. Ec levelu, vole. Tady už jsem nemusel brát ty životy jen. Shingo už hrál vodu. No, ale to je místní specialita. Slovenská, vole, voda s korbačikama je to. Vodné korbačiky. Tak jo. On si splejtá ten... No hele, tam jsme se nedostali, ale jsme jakože dál. No, tak... Nevracet se k tomu svítícímu, jo? Dobře. Sledující už nám utekli, vole, radši. Jo, jde po mně. Kde je potřebuješ, jo? Ale fram 14 lidí, to je dobrý. Chceš tu hlavat, no víc kusy. By měl být dělat asi nějaký... No, tak to je dobrý level. Jakou kde máš. To musíš to asi předjumpnout, ne? Jak? Jo, takhle, vole. A nenarazí do toho. Když tam něco takového bude narazit do toho, tak okamžitě celý život pryč teda. Ne. Ty jo. To bude hrozný level, jo, ti říkám. To bude hodně dobrý, no. Ještě s těma malýma zmenzama, jo. Můžeš jumpovat? Už máme 4 zbraně, vidíš, Reine? No. Ale má jim jenom jednu násadu ke všem. Já musí to changeovat, ne? To dáš, ne? Bez super jumpu. Jo, fakt jo. Siťák ti to hypuje, panáčku. To bys dal, asi. Hej. No tady asi ten jump potřebuješ, máš? Máš hovno lede. Co je to vole? To je úplně jasný laserový meč, ale. Ty vole, se dělá to stejný damage, ale vypadá to hezky, jo. Oni to střílí ty lasery, jo? Ty fungují na dálku. Ty skočíš, ty jo. No jo, vole, ale bez lektvary jsi šel tu. Bez long jumpu můžeme asi použít elixir na dveře, vole. Elixir na dveře je hodně dobrý, vole. Tady bylo na jumpy. Tady by se měl chytit tu srpem. Srpem. Nemá srpem. Tímhle se chytá, ale. Tím srpem se chytá. Ale hodno. Celou hru se kurva chytám tohle zbraní, vole. Tímhle určitě ne, ale tím vole malé jak čurák, vole.
Já nevím, jestli mu došlo chytací, vole, kouzlo, nebo... Hele, vole, červený chytač. Ty přesně chceš? No, a co ještě? Asi jsem nesmrtelnej. To asi nebude na celé hlavu, ne? No, to není jako na hloupé víc. Ty jako chceš vyžadat všechno, co mám, ne? Nechtěl. A víš, kde jsme? Tam, kde jsme byli! Prdele, bro. Oh yeah! Nebo ne? Já jsem si jo, víš, že to je ono. Není, není. Není, jo. My jsme nad tím. Teď jsme tam, kde jsme byli, jak jsem nemohl vyskočit na chodu. Tak se to půjde znovu. Myslím si, že mi dojde teda čas dřív, ale... Víš jak. No jasný, jo. Si tě, jak to hypuješ tady pořád s náma. Kdo je tady ještě pořád s náma? Tam je ve zdi takhle 50 dírek a ty prostě vole střílej, jo, tam se nima skáče, že má kvědy, že on má to dávat. Už nechci žít, už nechci žít. Zajímavý, že to teď ten to dopůjde. Vlastně by to šlo lepší net, no. Já se jako neprotekuju za fér. Srpem, srpem, srpem se chytá. Chtěl se chytit kladivem, jako? Jo? Nefunguje to, že by tam narazil to kladivo do stíry a vyšplal. Tak ty čuráku, vole. Neseká na všech moc kladiva. Já nechci, aby se kladil. Ani se srpem. On se ani nesedne. No to asi jo, ale bolí ho to. Bude na půl vstávat, vole. Tak jak nebyl, vole. Já na to prcám a já na to makám. A ono ne a ne a ne. Protože potřebuješ vole tam, to je jasný. Ne? Ahoj Nunanko, nazdar, to jsou k nám hosti. Čau, ne? Jak se máme? Jsi tady velice správně dneska. Dneska jsi na výborným streamu, kde tam všechno jde od ruky. Tak jsi debil. On to tak nemyslel. Navíc Nunanka je holka, vole. To samozřejmě je mnoha. Jak se máš? Co je nového? Tak ty vole, jděte do prdele už. Lidi. Našel jsem nějaký čaje dva? To je jumpnul, kdybych se postavil. Jirka tady pořád je, ale ten sound doprovod mu pořád už leze na mozek. Chápu. Ty vole, že... tady není jako kam, jo? To je jasný, že to se nejde. Nic jo. To to nezruším, vole. Paniš, vole, nečem ty hejta. Hula. Nevím teda, proč mě nezničili, ale že... No a teďka jako kam? Už ti to kilo na nervy? Ne, to skvělý, miluju to. Ty dvojskoky jsou průser tady teda. O co jsi přišel? Hele, udělali jsme asi 4 nebo 5 levelů. Ty nevím. 5? Nevím. Něco takovýho, 4 asi, 4. A jako nějako tak se protloukáme dál, ale dokonce to vlastně nedáme, to už je marný. To už je špatinka. No tak ty vole, tak ti dopadne. Koukám, že Jirka se dneska ani nevsadil, ani Shingo si nevsadil, tyjo. Škoda, mohli jste krásně projebat bodíky. Tak ty vole, jako ty se ani nebojíš chytat, vole? Ty se... Kolik zbývá levelů, ale já si myslím podle toho, co tam jako se zaplňou ty puntíky, takže jich tam je minimálně 16, protože jsme 4. A tady bych potřeboval namlé nahoru, jak si? Pojď se zoubat.
sloupů. Nebudeš muset líst v těch dírách, které jsou modrý, a on když svítí a ty se nehoupeš, tak nic nedělají, vole. Já zásadně v dírách nelezu. Myslíš, ne? Jo, tady začíná nějaký film s bruslím takový zvuk. Tak ty máš brusel. Jo, já jsem šel sem, jo. No, tady jsme měli aspoň jako nějaký progres, ne? Jo, když jsme měli zabíjet. Jo, tak se spařit lávou, a že jí tady je. Jo, ale jako ten, si myslím, že je. Jo, ty jsi tam pak skákal po těch bílejch smíních. Tady musíš doprava, že jo, jako? S tou kvadrokosou, jo. Jo, v zásadě takhle, ne? Akorát nám to trvalo při tým hodinu, vůbec, co myslím. Lunánka, tak dneska volno, takže se mám velmi dobře. Jsem tu čistě náhodou, protože na novým telefonu jsem si z taktických důvodů Twitch nenainstaloval, ale dneska jsem zapnul starý telefon. Tak jsme rádi. Aha, a budeš ho zapínat častěji ten telefon, nebo jako to tady vidíme naposledy? Z taktických důvodů. Já nevím, jestli mám skákat jako dolů vůbec. Ne, nemám. Spíš ne, jo. To je prima. A Lunánka má tedy nového přítele, že nesmí koukat na videohry evidentně. To už tady bylo něco, co jsme řekli. Já nevím, vůbec. Já si myslím, že jo. Nebo nějaký to vaření s přítelem, nebo něco s tím rumem. Je, jo, jo, něco jo, už ne, jo. Slayer Frost, už jste si dali nějaký obose, no ty už jsme si dali bossů. Čtyři levely jsme dodělali. Nejsme úplně kokoti už. Jenom polokokoti. Jsme jako vyšší. Jako jsou polobozy, tak my jsme polokoty. Ty zmrde vole! Zmrde vole, tohle není. Já si nemlátím do něj, já mlátím bokem. A jak vám to dneska jde? No, skvěle, to se podívej. Ta hra je fakt těžká. My totiž jedeme Sega Mega Drive Challenge, to ti asi uteklo, Nuranko. A každý úterý hrajeme jednu hru na Segu, vybrali jsme jich 150 a dneska hrajeme pátou z nich, ale prostě je to docela poro. Dneska je to fakticky jako hra. Co nám sedla jako hratelností, ale obtížností teda vůbec. Ten fight z toho by mohl být takový trošku lepší. Máme lahve červené energie. Když jste je spadl do lávy, jak těžko. Já se pojím. Zkusím, no, ahoj. Chyba tady. Jo, nevím, chyba se. To je fína koule, jo. Ale díva. Vpravo nahoře, tam ale přesně nic nebylo, tam myšli ty netopíry na hlavu a... Tam už si dostaneš se na to plošu, ne? Jo? No to nevím, rozhoupal. Jak jsi udělal teda, jako upřímně. Chceš se na to, skočit nad to, ty vole, a ještě se rozhoupat. Jako. Jo, a pak tě schodí netopír, jo, ale jinak jako... Klasická hlupačka, ale musíš asi nějak to dělat rychle, ne? Ty vole, tak to si děláš špatně už. Díle. Teď si vemu energii, jo, jestli můžeš. To je falešný, viděl jsi to? Nemůžeš. To není. To je... Co dveře? Ty vole, to nedělej. Zkus kladivo a rozbije ty dlášky, jo. Co jsi tak vzal, kurva? Vlastně. Kladivo. Doprava. No. Ne jo, teď člověk v té ukázce bude to likvidoval. Jsi jenom určitý. Pod sebou, co mají dobrou, ne? Já si myslím, že ty půjdou, no, nebo něco s nima půjde dělat. To je právě ono, on kladivem nemlátí našich modulů. Jo. A nad sebe jo? Jumpneš a zamíříš, že na to. On se hlavně i předtím jako zastaví z nějakého důvodu. Jo, už to tady, on se mi zastaví a nejde dále. Ještě to jako chce upozornit na to, ale nevím proč. Máme něco, co můžeme vzít. Třeba vy jste lagovat, ale nám tady nic nevypadává. Tohle nebí. Start.
Jo. Jo, a stejně. Dobrý, Katovu super stahovou poradnu nepotřebuju. Vidíš, že má kůka, ty vole. Jo, jď, pohodě, já už to zadarmo nedělám, takže. Ty jsi lakoma. Ty jsi piče, ale máš tam dnes. Ještě takhle jsi si přisadil, jo? To bylo na tebe, ty kokote. Já jsem takrát zlej. No, tak je to jednodušší, že jo. Víš, někam jinam, tady nám něco chybí, vole. Asi pět láveček, asi herní skill, bych řekl, vole. Debila. A možná podle těch dveří se dá i poznat, jako, vole, kam lezeš. Tady jsou netopíře. Jsem si říkal, že kolikrát, vole. Ují, dává, uďá, uďá, wow. Mňau, kvá. Tohle to je level, který teď chtěl. Jo, tady žádný není. No a co je jinak nového, Nanko? Má toho kluka, ne? Vole, ti to říkám. To říkal jenom ty, ne? Ty to potvrdila, že dobrý a že nepotřebuje vztahovou poradu, a že jo, protože jsme drahý. Ale no ale, že vám nově kluka, ten nic neříkal. Tím, ne? Tak to snad ti dojde. Podle toho, že dneska zaplastali... Máš novýho kluka? Podle toho, že dneska zaplastali... Počkej, telefon, máš došli, novýho kluka? Ty jsi pak postižený, jo. Tak uvidíme, vole, je postižený, jo. Máš novýho kluka? Máš novýho kluka, vole? Vole? Ty dělat, vole, trash talk své malou, vole. Lvi žerou první, máš novýho kluka, lvi žerou první, máš novýho kluka, vole. Jo, ale a tyhle ty svině mě asi zabíjejí. Jo, a to mám jít asi kam? Nevím, ale něco mi ubíná nohy. Tady jsem si... Autorský práv. A to ty vole, tady mám jít asi kam, ty vole? Pam pam. Jsi do prdela, jo. Mám zapnuté tři streamy a jediný vylaguje ten, tak to je tím, že máš zapnutý tři streamy. Ale tak mi řekni, vole, jako kam mám jít, vole, v tom levelu. A my si to posraní kladivo nebo ne, vole? Ne, zoupne jsem třeba o ten kanálek, ale nemá kam to dávat. Okay. Jaký ten má? No ale tady nic jiného. Si klikneš, že budeš mlátit, nerozmáčíš ty lepky třeba. Tady nemůžu jít dopředu, že? Pam pam pam. A je najčas. Ale trefil jsi to. Pokus víc dopředu. A hele. No. Teď jak tam, vole. Myslíš, že ti ty letky vynesou, když je poprosíš? Já nevím. Kdyby udělali hromádku? Je to pravda, vole. Do prdela, vole. No tak ne. Tam se chytne kladivem za to, ti říkám. Kladivem? Nebo tím, no, jako tím. Tak to jumpni ty, já to nevím. Dobrý, jo. A je to tvoje. Tak jsem rád, vole. Chceš rád maličký? No co? Dokází ti čas mimo. To se taky chytne? Asi není čeho, co? Tak ty jsi debil. Šibrinkardo gabání prejrejn. A šipu nahoru, hop, hop, no, doleva. Jakož Mordor. Tam je co na chytání asi jo, víš? Hej, princovi z Persie dochází čas v přesýpací hodině. No, je ty vole, jen to vole. Jo. Tak je to sympatické, malé roztoče. Ježkovi oči. Sklokaní moči. Fligo, máš problém ty, my už jdeme normálně, co to kluci vyřešili. Nechtěl jsem to říkat, no ale...
Chceš problém? My nechcem problém. No ty děláš problém. Dobrý, no, tak jsi se jednou skočil, vole. Tady jsou ty červáci. Když dál, tak tam je ten chytací zvon. No tady. A Beastie jsi taky problém. To ty problémy už příště nezvě, Petře. Jo, promiň. Ty vole, to málem mu dopadlo. Tohle nevím, jak děláš. Je to hrozný. Je to... Jo, takhle jako, a tohle musíš jako chytit jako. By měl, ne, se takhle chytit. Už tam byl, ne? Mě neudělal dvojskok, ten zmrt. Klasický zmrt. Čekám, vole. Hlavně nemáme čas, což je teda divný, vole. Se roztočil, vole, a pak to udělal. No. Ty vole, tak to nevím, jak to udělal, ale je to fakt hustý. Konec levelu, vole. Asi dělal koze, ne? No, dělej. Asi bylo. Nějaký blind skok. Žil čas. Jo, to je taky dobrý. Mnanka, mě se taky sekáte. Ty vole, tak já nevím. Maty mu prej ne, no tak... Tak F5, šmejdi. Ale nevím, jo, pravděpodobně jako všechno to bude vaše vina, takže... Ne naše. Ne naše. Ne, nevím proč. Fakt nevím. Co dá? My jsme neudělali vlevo dole level, že to tady je prázdný fot. Jo, měli jsme všechny modlí. A my máme všechny zbraně, že jo? Taky se nám to odebralo, že došly ty přesýpací hodiny, že jako celá ta série levelů se musí jít znova teď? To si myslím, že je to, kde jsem byl teďka, že jakoby neudělaný. Mhm, dobrý. Jestli ho tak si zabiju, a... Jo? Tak to si dělaj prdel, ne, že ti vemou level? Ty musíš hnát, jak debil, jo, ne? Ty přesýpací hodiny jakoby jsou na všechny ty levely dohromady, co jsou v té sérii, jakože. Tady musíš jít a dojebat tu chobotnici, že jo? To je hlavní cíl. Flašky nějaký, ne? My jsme nemuseli se zaplejtovat, ale my znamená, ale to je asi jedno. Tak to vzal? Jáky. Tak z tohohle nalevo. Tohle tady lítá docela dost. To se nedá. To vlastně tím, jak několikrát v tom levelu umřeš, tak si bereš ten čas, že? Bereš si čas, no, ty. Takže sice máš nějaký... Ty kriple! Skáče jak demet, až se mi točí tohle váška, vole. Pojedu. Co říkali ty lidi ze Sony? Mají už pro mě tu smlouvu? No, to jsou taky dobrý. Kudrnovi ze Sony. Nechte to dají. Doleva? Jumpneš to nebo na ten stůl? Ne. To ti říkám jako kamarád kamarádovi. Jo, jasný, pojďme. Nech si brát životy, jo. Zobudy budeš. Chceš skočit daleko jak to dělá, podle mě. Jo, na jedničku tohle vypíná. Tohle by mělo i to zbýt, možná nejde. Ne, jo. Dobrý, jo. To je fakt kladivo na hovno. Ježkovi oči skolkaní moči. Píše se to se zet, ale to nemá. To není první chyba, co dneska si Děk udělal, ale já ho nechtěl napomínat teda. Jo, tak to zvěděj. Nechtěl jsem být svině. Já děkuju za klip.
CZ. A tohle nejde rozjebnout? Zní to nějak, ne? Asi ne. Ty, ty vole, máš kladivo, ty vole, úplně, jak kdybys nakupoval fiskásu a nic, ty vole. Kladivo na chobotnice, vole. Kladivo na chobotnice, přesně, vole. Klasický chobotnický kladivo, vole. Tohle je asi nějaký dobrý nápad, si máme čemu když rychlejc. Nebo už tady ani není, jenom to máme jako projít do konce, vole. Tam bude jak podle mě, kámo. Arkády SK, nazdar Robert, ako sa máš? Ještě vás to baví, no jasné. Jdem se jednanky, jestli můžeš vyrobit. Já ji nechci vyplácávat. No tak máš poslední lepku, vole. Dík, že jsi mi to řekl. Máme dva dropy, hele, pak to padalo. Teď ale až. Prodí to. No jasný. Baví, baví. Prečo? Ty už nemáš rád tuto hru? Nebo myslíš celkově jakože streamy, jestli nás baví? Ne, lebo je to do gaba, ne? No tak to jsem přesně chtěl, že jsem viděl. Tak co, těšíte se na zajtra, kluci? Ano, já se těším. Na tu cestu do Prahy po dogabanej dálnici. Tak to si myslím, že jsem dobrá. Ale šlo by tam i s klokaním očí. Ježkovi oči s klokaním očí je no, dobrý pokud. Ale není tam s klokaním očí, víš? Čakám tato hra. Já ji mám samozřejmě. Ty jsi taky jako nějaký větší sběratel Segy, Roberte? No, tak dobrý. Jako je to těžký, ale nepřijde mi to špatný. Musel by mi člověk jako dost jako vůle na toto drillovat, aby se dostal fakt daleko, ale my jsme se tady za 2 hodiny probouchali přes první 4 levely. Teď nás to teda o 1 level zpátky vrátilo ta hra. Ale jako není to špatný, líbí se mi to. Co tobě, Petře? Nenávidím to míň. No, vy máte tu odvahu to volat dálnice a ještě za to chtít prachy na dálniční známku. Jo, hochu. Co nejhorší, já když nejdu po dálnice, ale přes ty vesnice, tak vždycky poruším rychlost. A ty prachy, co bych dal za tu dálniční známku, tak dám za tu pokutu, takže ono u mě to je úplně jedno. A ještě jdu pak pomalej, že jo. Mega Drive a SNES, Sumo a Golden Age. No tak výborně, tak kdy přijedeš k nám na challenge zahrát si nějakou Mega Drivovku, co? Víš, já právě jsem všechny prodal. Stále přibíráme další hosty, co budou mít zájem přijet si s náma něco zahrát, tak to já si pak uzvu. To já jsem nevěděl, já jsem myslel si čistě jako jak Honza, jenom arkády a občas nějaký špatný počítač, teda Amigu jsem chtěl říct. Nic to řekl. Bude ve čtvrtek. Trejne. 30. je ten stream. Kde to vlastně je? Čechy, hele. Čechy to zahraničí. Ne, Pardubice. Díra v republice. No v zásadě. Já mám Pardubky docela rád. Ty vole, do prdele. Do psí prdele. Pardubice. No jasný. Ukaž, že seš pravý přemož do Chobotnic, pojď. Svině, co si o sobě myslíš? Jedna rána chapadlo pryč, pojď. Jde v hajzlu, ještě jí mrdní do hlavy, no a je to. Jako nebylo to nejlepší, co jsem kdy zahrál. Ta hra mě baví, ale hudba mi vážně drtí gule. Mm-hmm.
Ale ta hudba se snaží být napínavá a je spíš až jako deprimující, no. Taky nevím, co to líbilo. To byl můj starý komp, to udělal, nevím proč. Anglicky máš nastavený na zítra, tak to je chyba, pozítří až. Nebo venku někdo to líbilo. Rovnou pokračovat. Tady jsme ani pokračovačku nedávali, ne? V Pardubicích pokaždý zabloudíš. Jo, tohle je to tvoje skákání. Jo. Pardubice jsou podle mě jenom dvě ulice, takže to je docela v pohodě. Tady jsou dvě hlavní silnice a ty se protínají v centru. Kladivo musíš postupit. Jo. To má taky jenom barvu, to furt nespadne, jo? Ještě si čeká, co na tyhle ty si jako časovat, spíš nechat je vyželat. A nebo to udělat jako flair. Se rozhoupat. No zapomněl zase, jak to dělá, víš, ty houpačky. Já to vůbec nevím. Pardubice je rozhodně lepší je, než prostě, jo. To je na Moravě, vole. Tak na co to nastavuješ zle? Lebo to nastavuju všetko já, prečo ty nič nerobíš s tým? To nevím, jak jsi udělal, ale bylo to dost dobrý. A zajebou za svině, pacha. Ty vole! Nic si asi kladivo nečerlí, nic ani něco, vole, nevím. Pojď, sjebu takovou, vole, že... A když řeknu teď, vole, tak, tak pod ní uteče. Ale dá se vůbec nevím. Praštit ta svině? Jo, já tomu moc nevěřím, vole. Takže tam jen tak jako pro prdel, jo. Já to zasekla, ne? Teď ti ukážu, ty krávo. Blesky? No, z dálky jí doma dojebeš, ne? Těma večema. Ne, ne. Ale nejde tady, ale nesmíš blízko. Jdu do hajzlu. To musí ze stoče nějaká udělat asi. Co máme v chatu? V chatu máme, lebo nemám přístup na YouTube kanál. Jsi se nepýtal. Jsi se nepýtal, dopýtal. Nemal jsi zájom. Jo, zájomom. Zájomom jsi namál. Klasický nezájomom. Je to rozjebat? Nevím, ale na to skočit. Ty fajn, viď? Co jsi tu vzal? Nemá, buď to mi to dalo život, nebo mi to vzalo. Mám potřeba bych život, když nakoukám, víš? A čas, vole, pak taky můžeme dokupovat ty přesýpací hodiny. Máme hodně ještě? No, co tam je, no. To je to samý, vole, zase, vole, hnouce, vole, hodně. To je ale hnusná svině. Tak polo nevdí, vole. A tohle svině. Meče a na dálku jdu vypad. Cože? Jo, funguje, funguje, upadlo jí. To je kráva. No, funguje jo, ono se... Teď po mě hodí kráva. No, jump dash. No, musíš jí dobít, ne? No, kladivem, ne? Proč? No, mám, bych jí vzal na dálku, aby ti nedělal žádný energie. To nevím. No, dobrý, vole. Squidward. Přesně, Blacky Jackie. Další, na dálku zase. Nedělali to vole. Ono má fakt dlouhý tyhle svině. Akorát to bude zbytečný život. Nenávidím tě. No, musíš níž vždycky. Teď vebne po mně. Jo, to může. To znovu. Thank you.
Dáme noční verzi, to máte všichni rádi. Chvilku pauza, jdu rozsvítit, dáme si kavčo a pak ještě budeme, já nevím, 20 minut hrát, tak nikam jako to. Tak jo, jsme zpátky z pauzy a jdem to tady dorozbíjet. Teďka těch levelů dáme všech 16 na první pokus. My to totiž umíme, my si z vás děláme prdel. Teďka nevím, kde jsme vůbec, jo. Jo. Jedeme úplně v hajzlu. Čekal jsem, že to kladivo bude užitečnější. Ono asi bude, ale někde dál třeba. Koko kurva je. To byl boss, milý padavane. Tak jo, jdeme znova. Ono by se to asi dalo dohrát jako. No a tu už by se Filip rozbrečel. Zástranné vážky. Jo, to mě dolů, jenom prostě níž mě to hodilo. To se hodí. Ty vole, to je kurva. Asi pro tebe, děvko. Kde ty? Asi u toho nelez. To o tom nebyl se ani poprvé úmyslně jako. To dát taky asi budím, ne? A jsou nějaký znaky na tom, vidíš? No. Nad tím jako ty čtverečky, no, ale... No. Tak to nevím, jak jsi udělal. Tady byla podlova taky. Nemůžeš mít do těch dolů, aby tě vyfusil nahoře? A jak se k ním dostanu? Tady zase vyskočíš a tam je to nějaký. Ne, to jsi jinde, vole. Kladivo? Ne. Zaklapalo se to, ne? Jo. Co po mně tohle level chce? Nevím, abys plakal, vole. To po mně chce každý level, ale... Dobrý, no. Aspoň, že to vkusnej zpátky, to. Jinak to zbraně úplně hovno. Teďka to já si myslím, že byly úplně krutě v boxu. Ale evidentně nebyly. No, bude ti, kde jsem, vole.
to nevím, jak se zachránil, kámo. Ty bylo hustě. Už toho mám dost. Jako fakt? Stejně jako musíš vědět, jako kam skákat, vole, jako samospasitelný to není, vole. Energie. To by to nějaký odklad, tohle zase není dobrý, protože zase musíš něco zabít. Přeskočit na chodu. Ale tam by asi šlo rozbít, ne? Jak to tam zacinkal? Mám nějaký oči, já jsem je sebral. To by zajímá jabko, Tondo. To nejde přeskočit, asi to volá. Mám už je vrch obrazovky. Ty ho jsi udělal? Nevím, úplnější. Co je tohle? Jako vybíráš, kam jdeš? Mám to, že jsme šli k helmičce. A jo? Jasně. Nemáš energie, jestli s ním nemůžu vyrobit. Já myslím, že dneska asi stačilo, ne? Koukneme se do toho centra, co jsme teda udělali. Vypadá, že pak je nějaký boss, teď to je nafouklý, vidíš, pak další dva levely a pak další boss. Si myslím já. Mě vzýval ten speed run za 15 minut. Co můžeme pak najít? To je jako minuta na ten levelík malý. Jestli jich je teda fakt tolik, jako. To jsou jenom čistě moje odhady. Každopádně, přátelé, kamarádi, my se s váma dneska loučíme. Hrou, kterou jsme hráli, je teda Chakan. Za nás jako palec nahoru za hru, respektive za hratelnost, palec dolů za obtížnost, asi bych řekl. To je přísná, no. Takže tohle jsme hráli dneska a co nás čeká příští týden, teda někdo se tady ptal. Pardon. Tak příští týden nás čeká tohleto, místo Petra tady se mnou bude Jimbo a budeme hrát tuhle tu klasiku. Ne. Já jsem zeptal, chcete někam poslat? Kromě do prdele. A jo, někam to pošlem. Budem někam raidovat, tak to odklikněte, běžte tam pozdravit, ať vědí, že máme dobrý fanoušky a... Máte za to nějaký body, si myslím, jej. Za nás teda dneska s Chakanem, bohužel neúspěšně, takže ještě vyplatíme bodíky a... Blahopřejeme Fligovi. Konečně. Konečně se zadařilo Fligo. Gratulujeme vám, přátelé. Jsem
tam dělají ty koně? Moment. To do prdele máš. No dobře, jo. OK. Pops. Ne, nemyslím si, že... Hele, Miloušek hraje Limba, to je povedená hra, takže my vás pošleme za Milouškem. Pozdravujte tam, buďte hodný, odklikněte to, kdo ho neznáte, dejte mu follow. A... Víte co, prostě. No, protože to je seklý zase, jo. Mějte se hezky, opatrujte se a hlavně hrajte retro. Čus a díky za respekt. Čau.